Doprava, jeden. První závod maratonu byl odstartován. Jedná se o kategorii odrážedel. Máme na startu celkem 17 závodníků a závodnic. A Honza Váchová. Tady velký boj mezi 13 a 2, jak to dopadne. Ve prospěch 13 Kuba Brabec, těsně před Klárkou. Potom nám dojela Tereska. Koho tady máme dál s 12 Ondru. A teďka nám tady prodělal s 18 Smyčkou. Tomáš a Matěj. Do cíle i Karolínka. Karolínka trochu s pláčem, ale má to za sebou. A teď už může jít na skákací hrát. Hele, a tady je velký boj. Kdo to vyhraje? 4, 5. Alberta, jasně. Albio tady máme v cíli. No a dojede nám do cíle nebo dojede Kubík? No chce se mu. A my ho tam dotlačíme za každou cenu. Kubíku, pojď! A pozor, tam nám ještě jede Fanda. Fanda se nám pomalu rozjel v klidu, užívá si to. A teďka máme cíl, zatleskáme, přátelé, pojďme zatleskat. Kategorie 5 a 6letých pojede až té další vlně. Teď jedou pouze 3 a 4leté děti, ročníky 2012-2013. Hele, tady bude závod odrážedlo kolo. Samozřejmě, že odrážedlo je většinou velmi rychle na startu, ale pak se rozšlapou tady na té rovince. Cyklisti a cyklistky. No tam Toník Bartoš, to je teďka na druhém místě. Jedou ten krásný žlutý okruh, teďka projíždí okolo Rokvašínu. Trvá tam kola, který tady prezentuje autorizovaný prodejce vozů Škoda. Společnost Otkin. První okruh a ještě jeden okruh. Ještě jeden kous dáme. Ještě než jsme cíli, jedeme ještě dál, pokračujeme. Tady to šlape Toník, Toník Bartoš. Lada Friedrichovská. Lada na 3. místě a onem jedem. A její brácha David teďka projíždí na místě 4. Skoro až takovým endurovským posezu se 16. Samozřejmě trochu pomůžeme. Dostane za to potom krásnou cenu a může si tady užít, zaskákat, koupit si nějakou dobrodku. Vítat vítěze nebo vítězku. Ano, pořadí se nezměnilo. Rozálka Šmídová nám míří do cíle, ještě to rozjela. Hezký potlesk pro Rozálku, máme v cíli, paráda. Ano, a nakonec to ušlapal úplně sám i Toník Bartoš. Ve svípáckém dresu paráda, zvládnul to, byl to dlouhý. No a máme tady Ladu. Lada nám jede bez čísla, ale končí nám na 3. místě. Nakonec ho prosím dokoval Šimon. Jasný, Šimon, krásný 4. místo. Nám míří do cíle, hezky to rozjel. A Daník byl předjet těsně před cílem. Pěkná práce. Robíka máme v cíli, Robíka Merleho máme v cíli. Parádní.